Další díl herních typů je tady a s ním i další nášup únorových novinek. A hned jako první tu máme jednu z nejočekávanějších her roku. Řeč je o akční historické mlátičce For Honor. Příběh hry je zasazen do alternativní reality, ve které se střetnou hned tři historické frakce v boji na život a na smrt. Chybět zde tedy nebudou rytíři, vikingové a dokonce ani samurajové. Těšit se můžete hned na několik módů, výbornou grafiku a samozřejmě také na pořádnou dávku krvavé brutality. Otevřenou betu hry se budete moci zahrát od 9. do 12. února. Hra jako taková pak vychází 14. února na PC, Xbox One a PS4. In everything we know about the Covenant's thousand-year history, Atriox was the first to defy the Covenant. A není něco pro milovníky univerza hry Halo. Další únorovou novinkou je totiž real-time strategie Halo Wars 2. Těšit se můžete na zcela nový příběh, který se odehrává po událostech ze hry Halo 5. Halo Wars 2 obsahuje 13 misích odehrávajících se v mimozemských prostředích. Hra slibuje singleplayerovou kampaň, stejně tak jako vyladěný multiplayer celou řadou módů, včetně Domination, Deathmatch a nebo třeba Strongholds. To vše zasazeno do legendárního světa hry Halo, známém jako Archa. As far and as fast as we can. This world is diverse and full of marvels, but at the same time divided and dangerous. Jako třetí hru tu máme dlouho odkládanou kickstarterovou senzaci v podobě RPGčka Torment, Tides of Numenera. Jehož vydání bylo původně plánováno již na rok 2014. Hra bude čistě singleplayerové a izometrické RPG na osvědčeném engineu Unity. Samozřejmostí je jeho ponurá atmosféra a velký důraz na vyprávění příběhu s košatými dialogy a mnoha možnostmi a reakcemi z NPC. Díky tomu se tak do RPG žánru vrací pravé konverzační drama, v němž je síla slova rovna síle zbraně. Only in your mind. Welcome to a new kind of Lego game. Where anything is possible. A nyní něco na odlehčenou. Na řadě je totiž další kostičkové dobrodružství ze světa Lego. Lego Worlds. A jak již samotný název hry napovídá, v Lego Worlds si z Lego kostiček budete moci postavit rovnou celý svět. V cestě vám bude stát jen neustálé dolování stavebního materiálu, anebo třeba všudy přítomná monstra. Hra nabídne nepřeberné množství světů k probárání, stejně tak jako celou řadu možností. Pakliže vás bavil Minecraft, tak Lego World si zamilujete. V dnešním retro okénku se podíváme na jednu z nejslavnějších akčních stříleček vůbec, totiž na Duke Nukem 3D. Tato klasika všech klasik se ku příležitosti 20. výročí minulý rok vrátila na moderní platformy. Hra nabídne vše, co jsme na původní verzi milovali, a to včetně všech zbraní, hlášek a misí. Nově se však můžeme těšit na svěžnější gameplay, na bonusovou pátou epizodu, stejně tak jako na novou zbraň v podobě plamenometu. Úprav se dočkala i grafika, která byla lehce předělána do kompletní 3D podoby, s možností přepnout do původního grafického pojetí. Víme, že Duke Nukem 3D není nejnovější, ale tuhle legendární pařbu si prostě musíte zahrát.